Mé jméno je Jamie Lannister a dnes vám povím příběh o Královské gardě. Všichni chlapci sní, že se jednou stanou rytíři. Ti chlapci s talentem sní, že se jednoho dne dostanou do Královské gardy. A ti bez talentu? No, jak to mám vědět? Pamatuji si na den, kdy Lord Velitel napsal mé jméno do Bílé knihy, oficiálního záznamu Královské gardy už v 16 letech jakožto nejmladší člen královské gardy vůbec. Povýšen serem Arturem a serem Baristonem za chrabrost v boji proti bratrstvu. Tam jeden z psanců zkusil své štěstí proti skromnému pážeti. Bohužel přitom nepoužíval svou hlavu. Tak jsem ho jí zbavil. Krátce na to král Eris II., který si zatím ještě nevysloužil přes dívku šíleného krále, mě přijal do svých služeb. Jestli jsem někdy v životě byl opravdu šťastný, byl to ten den. Po staletí byla královská garda píchou říše. Egon dobyvatel založil tento řád jako svou osobní ochranu i hned potom, co spojil západozemí za pomocí ohně a krve. Moc dobře totiž věděl, že ne všichni jeho dobytí přijmou a draci mu nepomohou proti dýkám skrývajících se v temnotách. Není pochyb, že se král nechal obklopit těmi nejlepšími bojovníky ze západozemí. Jeho vláda tak také byla více přijatelná a méně cizácká. Již brzy znal každý v západu zemí jména členů královské gardy a také písně, které se o nich pěly. I já je rozhodně znal již od svých nejmladších let. Lord Velitel Gerald Hightower, Bílý Bík, Arthur Dane, Mečitra, Jitra, Barristan Selmy, Chrabrý, Prince Lewin Martel, Oswell John Jonathan Derry. A brzy na to Zázračný chlapec, já. Společně jsme chránili krále a jeho rodinu. Zabíjeli jsme jeho nepřátele a vedli jeho armády. Dávali jsme mu rady, když nás o ně požádal, a drželi jeho tajemství, když ne. Přísahali jsme, že nebudeme vlastnit půdu, nikdy nepojmeme manželku a nesplodíme děti. Stejně jako noční hlídka. Až na to, že jsme měli opravdové věci na práci. Byl jsem nadšený, že se mé jméno vepsalo do stránek stejné knihy, ve které byly mý hrdinové? Ovšem, že ne. Bylo mi 16 a byl jsem brilantní. Věděl jsem, že tam patřím. Vedle jména prince Emona, dračího rytíře, který vládnul valerijským mečem temnou sestrou. Zemřel při obraně svého krále, Egona Nehodného, před nájemnými zabijáky i přesto, že je král urážel po celou svou vládu a dobře si tak zasloužil svůj následný osud. To vše, protože princ Emon přísahal. Vedle jména Sera Gwena Korbeje, který přes hodinu bojoval proti Targarianskému bastardovi Daemonu Blackfyrovi, i když byl vysoce přečíslen a těžce zraněn, protože Ser Gwayne přísahal. Vedle jména Sera Dankena Vysokého, který jakožto potulný rytíř vyrazil několik zubů princi Erionovi, zatímco před ním bránil dornskou ženu. Následně dokonce vyrostl až na lorda velitele, aby poté uhořel spolu se svým králem v létohradě. To vše, protože Sir Duncan odříkal naší přísahu. A nyní pod jménem Jamie Lannister však víte, jak je to dál. To, co jsem provedl, i přesto, že jsem přísahal. To bylo léta a jednu ruku zpět. Když jsem se přidal do královské gardy, Pojoval jsem po boku legend z masa a kostí. Jejich druh se proměnil v prach. A muži, kteří je nahradili nyní? Špína. Ser Boros Blend. Tlustý. Ser Merin Trent. Zapomenutý. Sandor Clegane. Pes, který stáhl ocas a utekl. Jako špína jejich jména pošpinila bílou knihu. Skoro tak moc jako to mé.